překážky nemusí ještě být takovou hrozbou, jak by se mohlo zdát. Já jsem prožil to nejhorší dětství v naprosté chudobě, takže říkali, jak je to možné, že ty seš prostě proti socialismu, proti tomu, aby jsme šli novou cestou. Přišel únor a přišly prověrky studentů. Mě to provázelo ještě výrokem jednoho studenta, který musím opakovat znova a znova. Můžeš zůstat, ale já ti řeknu, co jsi. Seš zrádce dělnické třídy. Já jsem se proto vyvíjel svou cestou dál. A byl jsem rád, jenom že jsem tu školu uzavřel. Takže jsem 3 roky pak studoval divadelní fakultu. Mě to vrhlo úplně jiný pohled na možnosti, které jsem potom vlastně později začal realizovat. A to byly vlastně sochy, které pracovaly také s prostorem, ne s objemem, ale jako objekt v prostoru, kde ten prostor hrál svou roli. Kde i podlaha, i stěna byla součástí té sochy. Když se zorganizovala jednotná forma výtvarného života, jakožto svaz československých výtvarných umělců, tak tím jim se naskytla výhodná forma, jak tento život kontrolovat, ale dokonce i ovlivňovat tu tvorbu. Tím, že nastoupila naše mladá generace, tak jsme začali vystupovat proti této koncepci. Jistý alpinista z Turína navštívil Tatry a tam se seznámil s českým alpinistou a poprosil ho, že oni by rádi udělali české umění v Turíně. Tady přišla vlastně veliká řada neznámých mladých umělců, jejichž kvalita byla tak dobrá, že strhla pozornost italské kritiky. Tím jsme se začali dostávat do té společnosti toho umění mezinárodního, že jsme mohli opustit tady ty kritéria daná právě těmi ideology místními. Já jsem tady od 70. roku neměl možnost vystavovat. Neměl. Jedině ta cizina s pomocí těch přátel, jako byl Perilly nebo paní Mládková prostě v Americe, nebo OK Harris Gallery, jo, tak pomocí těch, anebo když jsem měl nějakou kolektivní výstavu, třeba v Dublinu bylo prostě přehlídka evropského umění, já jako jediný z Čechů jsem tam byl pozván a neměl jsem možnost tam nic poslat. Jo. Tak jsem odjel na devizový příslib prostě do toho Říma. Tam jsem mohl od rána do večera pracovat a připravit celé soubory věcí, které se pak odvezly do Dublinu na tu výstavu evropského umění, anebo pak do Milána, kde skončili.
snad bych mohl říci, že se mě podařilo dojít k jistým názorům, které měly možná synchronní vývoj jako jisté směry ve světě. Takže jsem se tím, že jsem žil zde a nebyl s nimi v kontaktu, že jsem vlastně vytvořil svůj osobní paralel.